Santi Cazorla, důkaz, že zázraky jsou možné. Od téměř amputované nohy až po dres Villarealu. Téměř každý detail Cazorlova comebacku zní jako z filmu. Vše začalo v roce 2016. Zdánlivě banální zranění Achillovy šachy se změnilo ve Španělovu nejhorší noční můru. Bakteriální infekce mu požrala 8 cm šlachy a lékaři dokonce zvažovali amputaci. Řekli mu: na fotbal zapomeň, buď rád, že budeš moct chodit se svými dětmi. Tady by to mnozí vzdali, Santi je ale z jiného těsta. Podstoupil 11 operací. Lékaři museli hráči vzít kůži z ruky a transplantovat ji do rány. Nohu španělského záložníka tak kromě jizvy zdobí potetovaná kůže z levé ruky, na které zůstala jen polovina jména jeho dcery. Ale ani tím to neskončilo. Rehabilitace, tréninky, doslova každodenní dřina a trápení. A nakonec po 636 dnech mimo hru se mu podařilo odehrát první zápas za Villareal. Publikum mu tleskalo po každém doteku s balónem, nejen za jeho fotbalové umění, ale i za nezdolný boj mimo hřiště. Loni pak přišlo největší ocenění, návrat do španělské reprezentace. Dnes ve 39 letech Santi Cazorla stále hraje a ukazuje nám, že vzdát se nikdy není řešení. A jaký největší comeback znáte vy?